Tak, tříbený. Co si představujete pod názvem tříbený? No i moje první otázka. Co si pod tím představujete? Veverka? Rozběr? Prověrka, ano, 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 prověrka, ano. Ano, dobří a zlí. Co se vás ještě vybavuje? Jako zemíčka, jak se to musí tak jako protřepat a vybrat se z toho to správně. Ano, že se něco vytřepá, ano. Ještě nějaká myšlenka? Počnevání. Oddělení. Ano. Takže má to určitý, prosím? Rozdělení, ano. Takže má to určitý, má to určité představy. A takže bych chtěl začít tímto základním veršem, to je list Židům, 12. kapitola, 26. a 27. verš. Tam čteme, jeho hlas, znamená Boží hlas, tehdy zatřásl zemí a nyní zaslíbí řka. Já ještě jednou zatřesu, nejenom zemí, ale i nebem. Ono ještě jednou ukazuje na proměnu těch věcí, jimiž lze otřást, neboť jsou učiněné, aby zůstaly ty věci, jež jsou neotřesitelné. Takže tento verš prostě poukazuje na to, že tříbení souvisí s tím, aby se všechno prostě zatřáslo. Aby zůstalo to, co je neotřesitelné. Takže podle toho textu tříbení má význam očištění, rozdělení. Ano? A víte, toto slovo tříbení pochází ze zemědělství. O tom si můžeme přečíst už v knize Evangelium Markově. Tak, Evangelium Marka, 4. kapitola. Tam máme verše 26 až 29. Evangelium Marka, 4. kapitola. Tam verše 26 až 29. A tam právě přečteme, jak si Ježíš porovnává Boží království se zemědělstvím. Takže Evangelium Marka, 4. kapitola, verše 26 až 29. A čteme tam, a říkal, s Božím královstvím je to tak, jako když člověk hodí semeno na zem. Nocí spí a ve dne vstává a semeno klíčí a roste. On ani neví jak. Země sama od sebe plodí, nejprve stéblo, potom klas, potom plné obilí v klasu. A když úroda dozraje, člověk hned posílá srp, neboť nastala sklízen. Takže to je prostě popis zemědělství, jo, prostě to znáte ze zahrady, jo, že prostě Boží království funguje jako zemědělství, jo. Tam jsou stejné principy, takže to znamená, že ty principy, které máte na zahradě a na poli, jsou stejné principy, které ovládají Boží království. A to znamená, že tyto principy platí pro náš duchovní život. Například to určitě víme, že když zaseváme semeno, tak to znamená, že to je příprava práce, to je výstava zdraví. Jo, například, když děláme výstavu zdraví, anebo když pomáháme, co teďka děláme na mini-ifeje, to je už jako spíš, že vyséváme nějaké semeno. Potom je to na Bohu, aby to rostlo. Protože Bůh posílá slunce a dešť. A Bůh působí růst. A prostě je to spolupráce Boha s člověkem. A potom víme z Bible, a na to se ještě podíváme, že když to roste, takže tam vidíme toho nepřítele, který působí. Na to se hned podíváme. A proto se musí dojít k nějakému tříbení. A právě čteme, že Ježíš říká v Lukášovi 22.31 učedníkům, a to je těsně předtím, že šli na Olivovou horu. Satan si vás vyžádá, aby vás vytřípil jako pšenici. Takže Ježíš právě tady už uplatňuje ten princip zemědělského tříbení,
na duchowní oblast. Jo? A varuje učetníky před tím. Takže Satan si vás vyžádá, aby vás vytřípil jako pšenici. Teď je otázka, jak se teda pšenice vytřípí. Protože Ježíš to porovnává s pšenicí, tak musíme pochopit, abychom pochopili duchovní význam, musíme nejdřív pochopit ten zemědělský význam. Jak se pšenice vytřípí? Ví to náhodou někdo z vás? Protože dneska už v těch starých metodách zemědělství nefungujeme. Máme zemědělské stroje, traktory, všechno možné, jo? A jako neznáme to. Proč se pšenice musí vytřípit? Jaký je cíl a záměr třípení pšenice? Ví to někdo? Ano, ano. Ano, tam je právě plevel a tráva a ještě jiné věci. A víte, jak se to dělalo? Prostě jste to dalo teď, promiňte, když to nepopíšu úplně přesně česky, jo, ale protože ani německy to neumím přesně popsat, protože toho jsem nikdy nebyl. Ale já si to představuji tak, že máte nějaké místo, Bible to například popisuje u Gideona. Že Gideon byl na místě a právě třípěl obily. Jo? A tam se mu zjevil ten anděl. Jo? Že tam byl ten místo, on měl nějaký přístroj a na to hodil a celé obily, celé pšenice se otřesne a lítá do vzduchu. A to, co je lehké, to je plevel a jiné věci, to odlítá větrem. A to, co je těžké, to je do zrno, to zase padá na zem. Jo? Takže zatrázeno je všechno. Ale všechno má potíže. Ale to, co je lehké, co není těžké, odlítá. A to, co je to zrno, zůstává na místě. A to tím se právě zabýval Gideon. A na základě Gideona si to představují, jak to asi bylo. Možná naši praprarodiče to ještě znali. Jo? Ale potom se už ztrací teď. Jo? My teď máme nové techniky a neznáme to. Ale tehdy čtenář Bible to přesně znal, co to znamená třípit pšenice. Ježíš prostě říká, když říká, že Satan chce je třípit jako pšenici, teď všichni projdete těžkosti a ukáže se, kdo z vás je zrno a kdo z vás je jako pleve. Ale všichni projdete velkou těžkosti teď a všichni budete prožívat náročnou dobu. To je to, co Ježíš říkal právě před Olivovou horou. Ten stroj se jmenuje Mlatička. Mlatička, jo? Tak Mlatička, děkuju. Ano, takže Mlatičku je to, co ten Gideon, Mlatička je to, co Gideon používá. A teď je otázka, je to pro mě teď příjemné, když jsem tříbený, když si teď cítíme do úlohy pšenice, která je tříbená, je to příjemné, když někdo na tebe hodí a lítáš do vzduchu. Určitě to není příjemné, jo? Otázka je, proč se to musí dít? Proč se to vůbec musí dít? Očividně proto, aby se ukázalo, kdo je pšenice a kdo je plevel. To nás hned vede k dalšímu textu, ve kterém Ježíš právě takový ten jazyk používá. Napadá někomu z vás, jaký to může být text? Kde v Biblii Ježíš porovnává plevel a pšenici s lidmi? Studenti Bible, víte to? To je známá věc. Nebo nechcete to říct? Ano, ano, to už 13. kapitola. Tam máte celý ten popis. To je prostě ta zemědělská kapitola, jo? Evangelii. Matouš 13. kapitola. A my si to přečteme postupně, všechny ty verše. Tak vezměte svou Bibli. A přečteme si to. Je to Matouš, 13. kapitola. A nejdřív si přečteme verše 23 až 30. Přetož je jim jiné podobenství. Království nebes je podobné člověku, který na svém poli zasel dobré semeno. Zatímco lidé spali, přišel jeho nepřítel, rozesel mezi pšenici plevel a odešel. Když pak osení vyrostlo a nasadilo na klas, ukázal se i plevel. Přišli otroci toho hospodáře a řekli mu, pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno, odkud se tedy vzal plevel? On jim odpověděl, nepřítel člověk to udělal. A otroci mu řekli, chceš tedy, abychom šli a pozbírali jej?
On však řekl, ne, abyste snad při sbírání plevele nevytrhli z kořenů spolu s nimi pšenici. Nechte, ať obojí roste spolu až do žně. A včas žně řeknu žencům, nejprve pospírejte plevel a zvažte ho do otýpek, abyste jej zcela spálili, ale pšenici shromáštěte do mé stodoly. Myslím si, že to je úplně jasné. Klasický zemědělský příběh. Jo? Pán Ježíš říká, že tak je to právě i s královstvím nebes. Podobné. A Ježíš to teď vysvětluje, ty symboly, ve verších od 36. verše. Tak si to přečteme. Od 36. do 43. verše. Potom opustil Ježíš zástupy a vešel do domu. I přistoupili k němu jeho učetníci a řekli, vylož nám to podobenství o plevelu na poli. On jim odpověděl, rozsevat dobrého semena je syn člověka a pole je svět. Dobré semeno, to jsou synové království, plevel jsou synové toho zlého. Nepřítel, který je zazel, je ďábel. Žen je skonání věku, anebo konec této země, a ženci jsou anděle. Jakou se tedy spírá plevel a pálí se v ohni, tak bude při skonání tohoto věku, v poslední době. Syn člověka pošle své anděli i seberou z jeho království všechna pohoření a ty, kdo činí nepravost. A hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Tehdy se spravedlivý rozzáří jako slunce v království svého otce. Kdo má uši k slyšení, ať poslouchá. Takže tady Ježíš jasně říká a vysvětluje toto podobenství. Já myslím si, že už ani to nemusím vysvětlit. Jo, Ježíš to tady úžasně vysvětluje do detailu a prostě popisuje, že v církvi jsou dvě skupiny lidí. To jsou pravé boží děti a pak to jsou ti, kteří jsou synoví ďábla, ale přitom jsou členové církve. Hlásí se k Bohu, ale nežijí s Bohem. Jo? To jsou tyto dvě skupiny a samozřejmě, že to způsobí problém. Jo? Už je to problém na poli, že někdy ten plevel vypadá tak podobně jako ta pšenice nebo obilí, že nevidíte žádný rozdíl. Jo? A musíte počkat s vytrháním, protože je to ještě tak úzce propojené, že kdybyste to vytrhli, tak byste vytrhli tu pšenici. A tak stejně nemůžeme zasáhnout v církvi, a protože v církvi zase se může ještě změnit plevel na obilí. Jo, to v zemi teď si nemáme. Ale Bůh tak zasahuje a právě ošivuje ještě jako lidi a proto to rozdělení můžeme jenom zanechat Bohu. Jak tady čteme, jo? A na nás je, abychom trvali na tom, nebo hlídali samého sebe, abychom zůstali pšenici. Jo? Myslím si, že každý z nás je zodpovědný sám pro sebe, jestli jsem já tu pšenici. Ta pšenice, ano. A ještě si přečteme, jestli má ještě podobné, další podobenství, to je od 47. verše, chci, abychom si i toto přečetli. A právě je to stejný obsah, jenom ještě další podobenství. Dále království nebes podobné sítí, která byla spuštěna do moře a schromáždila všechny druhy ryb. Když se naplnila, vytáhli ji na břeh. Posadili se, dobré zebrali do nádob a špatné vyhodili ven. Tak tomu bude při skonání věku. Vyjdou anděle, oddělí zlé z prostředka spravedlivých a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Takže tento opět podobenství se podle slov Ježíše Krista odehrávají v poslední době. Věříme, že žijeme v poslední době? Myslím si, že všichni to věříme. Nevíme, kdy přesně Ježíš přichází, nesmíme to počítat. Máme to jasně dáno, jak v Biblii, tak v duchu prorockém, ale my máme říct, že Ježíš přijde brzy. To je to, jak to Ellen Whiteová píše ve Vybraných poselstvích. Toto máme říct, to je naše bezpečná cesta. A my víme, že žijeme jako v poslední době a teď je právě ta doba, kdy můžeme čekat něco nepříjemného a dojít slíbení. Toho se týká nás všech. A ještě bych chtěl vznést naši pozornost na určitou věc. To jsou verše 42, 34, už hned vpravo se na ten další verš hned podíváme. Vlevo tam čteme a hodí je do ohnivé pece.
Tehdy se spravedlivý rozzaří jako slunce v království svého otce. Máme tam tyto dvě možnosti. Jako ti nespravedliví se hodí do ohnivé pece a spravedliví rozzaří jako slunce v království svého otce. Všimněme si, obě dvě skupiny lidí horší. To je zajímavé. Jo? Jedna skupina je spálená, druhá ne. Protože ta jedna horší jako slunce. A slunce jako to je velký, to je to porovnání, to je hodně silné. Jo? Že jako slunce, že je horší jako slunce. Druhá skupina horší a dokonce se stává sluncem. Stávají se ohněm. A tuto skutečnost nám vysvětluje verš z písně písní z 8. kapitole a 6. verše. A tam čteme, když láska je silná jako smrt, žárlivost jako záhrobí trda, žár její žárem ohně zhrda. Znamená, že láska, boží bezpodmínečná láska, je silná jako oheň. A znáte to někdy, že tak jste tak zamilovaní, že cítíte oheň v sobě, nebo že jste na ohni. Jo? A právě Bůh horší pro nás. Jo? Bůh úplně tak horší, Bůh je stravující oheň. Jo? A Bůh horší celou svou bytostí pro každého z nás. Natolik nás miluje. Jo? Že horší pro každého z nás. A Bůh chce, abychom se stali podobní, jako on, jak on je. To znamená, že Bůh chce vejít do našeho života jako stravující oheň a chce zapálit skrze Ducha Svatého svou lásku v nás. A toto způsobuje, že ta láska Boží je teď v nás a spálí ten hřích. Protože láska a hřích to jsou dvě opačné věci. Ano? Takže to znamená, že když teď Ježíš má vstup do mého života a očišťuje mě, tak já se stávám ohněm, sluncem, světlem světa. A já jako prožívám tu lásku, ten oheň lásky a budu zářit jako slunce. A ti, kteří se stotožňují se svým hříchem a neodevstávají každý hřích Pánu Ježíši, ti budou stráveni spolu s tím hříchem. Jo? Všimněte si toho. Jo, to je velmi hluboké staré adventistické ponaučení, které, myslím si, je v dnešní době ještě aktuálnější než v roce 1888, když se to hodně hlásalo na těch generálních konferencích v té době. To je velmi praktické ponaučení, které poukazuje, že všichni právě sejdeme s Bohem. Otázka je, jestli teď Bůh může zničit ten hřích nás jako oheň a my budeme pak horšet, anebo ne. Ďábel říká, to je ještě zajímavá tečka, na kterou upozorňuje ten Černoch kazatel, jak se jmenuje, Ivo Myers, on právě poukazuje na to, že ti spravedliví budou horšet celou věčnost. A katolická církev to úplně obrátila, že hříšnici budou hořet a hříšnici budou spálení a zničení, ale spravedliví budou hořet, jako slunce, že sami jsou tak naplněni tou boží láskou, že tam je celé světlo, jo, celou věčnost a že jsou naplněni láskou, tam je i ohnivé jezero, jo, tak dále, jenom ten... Prostě tady má všechno obrácené, než je to v Biblii, jo, to, jako v našich představách a myšlenkách. Jo? A to je právě zajímavá věc, kterou najdeme u toho tříbení. To je jenom taková zajímavá odpočka, protože o tom se málo kdy mluví. Tak si říkám, že toho bychom si měli být vědomí. Takže potom, prostě tady čteme, že jedna skupina přijala Ježíše Krista, který je láska. Tato skupina, která přijala Ježíše Krista, denně přijímá Ježíše Krista, denně se před ním pokořuje. Tato skupina se denně od Ježíše učí a denně přijímá Ducha Svatého a denně přijímá Ježíšovu agape lásku. Tak se stávají tyto lidé sluncem a když Ježíš přijde, obstojí v Boží přítomnosti. Ježíš je slunce a světlo světa a lidé se stávají také světlem světa. To je hluboké ponaučení z tohoto veršu. Jo? A tam už vidíme, že právě jde o rozvoj povahy, o tom, nakolik se Bohu odevzdáváme.
Ale ještě si to prohloubíme samozřejmě, protože Bible má mnoho textů od tříbení. A ještě jednou čteme, jeho hlas tehdy zatřásl zemí a nyní zaslíbil řka. Já ještě jednou zatřesl nejenom zemí, ale i nebem. Ještě jednou si přečteme ten verš. Ono ještě jednou ukazuje na proměnu těch věcí, jimiž se otřást, nebo co učiněné, aby zůstaly ty věci, jež jsou neotřesitelné. Čili všechno, co je těžké, čili zrno, zůstává. Všechno, co je lehké, čili pleva, nezůstává. Odnáší se to větrem a výsledek je čisté obilí a zrno k používání. A stejně to bude v době konce. Všichni budou zatřazeni. Všichni prožijou náročné období, krizi. Všichni to budeme prožívat. Všichni, kteří jsou zrno, všichni, kteří jsou spojeni s Ježíšem Kristem na základě Bible a Ducha Svatého, zůstávají na místě. Čili u Boha a v církvi. Jo? Oni zase padají dolů a zůstanou v církvi. Protože v církvi se děje to tříbení. Zbytek lidí odchází. A co zůstává? Čistá církev, kterou si Bůh může použít pro poslední dílo na této zemi. A sice pro hlásání volání, hlasitého volání v síle posledního deště, ve velké síle Ducha Svatého. Už na základě probírání tohoto podobenství, kde Pana Ježíše Krista, bychom měli všechny podstatné informace o tříbení. Už bychom mohli to ukončit. Už jste si to odnesli? Ne, ale ještě pokračujeme. Určitě jste zvědaví na další biblické texty. Jo? Máme ještě další texty, které to ještě více vysvětlují, ale víte, pravdu se dá vysvětlit ve 3 minutách. A nebo v 2 hodinách. Ale stačí 3 minuty, aby člověk to pochopil. A blud vždycky potřebuje 20 minut vysvětlení, nebo 30 minut, a potom na tom něco stavíte. Ale nejdřív potřebuje to obsáhlé, nelogické vysvětlení, aby ten blud nějak vypadal logicky. Jo, to je ten rozdíl. Proto jsem vám říkal, teď už můžeme ukončit, protože tato podobenství stačí. Jo, to je důležité pro nás vědět, protože máme varování, že bude hodně bludu v poslední době a hodně, takže musíme fakt, jako pravda se vždycky jednoduše vysvětlí ve 2 minutách. No, takže, ale už jsme, máme teď si základní informace, poznáváme, že základ toho, abych byl pšenicí a zrnem, je můj denní život v Duchu Svatém a moje denní pokora před Bohem. Ale teď se podíváme na další texty, protože to je workshop. Jo, tady můžeme ještě být hlubší než kázání. Tady teď čteme Izajáše 49. kapitolu, 17. verš. A tam se píše, tvoji synové už pospíchají sem. Ti, kdo tě bořili a pustošili, od tebe odejdou. Jo, to je zajímavé. Zajímavý verš, který právě popisuje zase ten popis toho tříbení, že někdo odejde a někdo přichází. Jo, samozřejmě můžete studovat celou kapitolu a celý kontext a tak máte úplně jasno, ale nemám čas na to. Ti, kteří boží a pustoší boží církev, odejdou podle toho textu. V církvi boží zůstanou jen boží děti. To je nádherný verš, který mě vede k jediné otázce. Kdo jsem já? Domnívám si, že všichni chceme zůstat v církvi, chceme získat i druhé lidi pro Boha a nakonec chceme být i spaseni spolu s našimi blízkými. Myslím si, že všichni z nás chceme být spaseni. Ano? Ale podívejme se teď na další text, který to nám přibližuje. A to je Žán první. Žán první je takový standardní text o tříbení, který nám poskytuje další vzácné informace, které se ale v podstatě neliší od toho, co Ježíš říkal. Mně se dokonce zdá, že základem Matoušu 13. kapitole je Žán první. A tak si to přečteme, celý Žán první. Můžeme si to najít. Žán první, je to 6 veršů. Je to dost krátký, ano. A tak můžeme jít na to.
Ještě počkám chvíli. A tam čteme, blahoslavený je muž, který nežije podle rady ničemu, na cestě hříšníků se nezastaví a v zazetání posměvačů neusedne. Ale oblíbil si Hospodinův zákon, nad jeho zákonem rozjíma ve dne i v noci. Bude jako strom zasazený u přívodu vody, který ve svůj čas přináší ovoce a listy mu neopadává. A vše, co dělá, se daří. Ne tak ničemové, ty jsou jako plevy odvívané větrem. Proto ničemové na soudu neobstojí, ani hříšníci v shromáždění spravedlivých. Cestu spravedlivých totiž Hospodin zná, cesta ničemu se ztrácí. Vidíte tamto tříbení v tomto verši? Vidíte tam ten popis, že se ta pleva zase odnáší větrem, že ty bezbožní nezůstanou v církvi, jako tady se píše ve shromáždění spravedlivých, jo, a že v církvi zůstanou jenom ty spravedliví. To je právě úplně to stejné, ano? A teď tady čteme, blahoslavení je muž. To je stejné blahoslavenství, které najdeme kázání Ježíše Krista na horšem blahoslavenství v Matouši 5. kapitoli. Tento žalm nám ukazuje teď pět principů, které mi pomáhají, aby v době tříbení zůstal v církvi. Chcete vědět ty principy? Jo, chcete zůstat v církvi? Chcete zůstat u Boha? Tak jdeme na to. Máme pět principů. První princip je, který nežije podle rady ničemu. To je první princip. Ničemi v tomto kontextu jsou žité podle názvu. Tak mi to vysvětluje německý studijní příklad. Překlad, který mám já. Nepodíval jsem se do českého studijního překladu, možná se to tam píše taky. Ale ničemové v podstatě jsou židé. To nejsou pohané. Jo? Jako ti ničemové v tomto kontextu, v této hebrejštině, jsou židé. Takže musíme dávat pozor, s jakými křesťany a židy mám společenství. Jako v tomto pohledu, ano? To jsou židé podle názvu. To jsou formální židé, kteří jsou taky smýšlení, kteří žádný vztah s Bohem nemají. To je to hebrejské slovo, které tam najdeme. Ten křesťanský kontext ničemu je plevel, tělesný křesťan. Křesťan, který nepřijímá celou Bibli a Vajtovou a formální křesťan. A nebo křesťan, který má laodicejský vztah. A nebo křesťan, který nemá vyplněnou lampu oleje. Jo? Podle podobenství těch panen. Jo? To je, máme na to hodně obrazů v Novém zákoně. A právě tento druh křesťana se tady popisuje. Věděli jste to? Když jste četli ten žalm? Mě to velmi oslovilo, jako když jsem si to nastudoval. A právě takové pomůcky nám pomáhají chápat ten hlubší význam. To znamená pro mě, zkoumej lidi v církvi, kterých se ptáš na nějakou radu. Jako může být to adventista, který dělá okultní praktiky. Může to být adventista, který není spojený s Bohem, který není dostatečně oslovený, někteří duchovní. Někteří říkají, když je to křesťanské, tak je to v pohodě. Když je to adventistické, je to v pohodě. Tento šalm říká, že ne. Tento šalm říká, zkoumej to, co je křesťanské a adventistické. Zkoumej to, co je židovské. Tam jsou jako tělesní lidé a ty se na radu ptát nemáš. Víte, to je důležitý princip. Myslím si, o jedné tříbení je to velmi důležité. Jsem rád, že takovou radu v Biblii máme. Jo, musí toho, kterého se ptám na radu, musí být duchem naplněný člověk, který je pokorný, duchovný a který přijímá celou Bibli a i celé spisy Ducha Prorockého. Protože Bible v tom říká, že poslední církev to má, že se tím vyznačuje. Tak když jdu sola scriptura, podle toho, tak musím přijmout celého Ducha Prorockého. Nemám jinou cestu, prostě tak mě tomu vede Bible, já za to nic nemůžu. Druhý krok je, na cestě hříšníků se nezastaví. Znamená, že nebo kráčí. Jiný je možnost překladu, místo zastavit je kráčet. Jo?
A tak hned myslím na Matouše 7. kapitolu. Určitě to znáte, vejděte těsnou branou, protože široká je brána a prostorná je cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kteří ji vcházejí. Jak těsná je brána a zúžená cesta, která vede do života. A málo je těch, kdo ji nalézají. Takže nemáme jít pod davem, s davem. Nemáme jít a kráčet po té široké cestě. Ano, další právě čteme ve Zjevení 12.9 a to je pro mě důležitý poznatek. A byl zrušen veliký drak, ten dávný had nazývaný Diabel a Satan, který svátí celý obydlený svět. Znamená, celý svět je svedený. A kdo teď má pravdu tady? Menšina nebo většina na tomto světě, podle Bible? Podle Bible má pravdu, podle mě ta menšina. Jo? Protože ta většina se nachází na té široké cestě, tam je ten dav a právě ten diabel ještě svátí celý svět. Jo? To znamená, že celý svět je obětí podvodem. Podvodu. Je to celý svět se stal obětí podvodu a my nejsme vyloučení. Já jsem z toho nejsem vyloučený. A všichni ještě věříme nějakému podvodu určitě. Jo? A ještě máme oblasti, ve kterých můžeme růst. To znamená, buď jako Ježíš, nebuď jako tento svět, který je manipulován a vyprán ve svém mozku. Podle Bible celý svět prošel vypráním mozku. Celý svět je manipulován. A jenom když jdeme podle Bible, tak zažíváme vysvobození a můžeme jít kráčet po té cestě s Pánem Bohem. To znamená, cesta hříšníků je cesta, po které kráčí většina světa. Obstojíme v tříbení jen tehdy, když plavu proti davu. Proti hlavnímu proudu názorů, myšlenek, protože se držím jedině pevně Bible a Ducha Prorockého. Podle Žalmu 1, blázen mě, když kráčím proti hlavnímu proutu a proti davu spolu s Ježíšem, který je jediný vítěz a dovede mě do věčnosti. Takže to je druhý princip. To je, znamená, první princip byl jaký? Neptát se tělesné křesťaní na radu. A druhý princip je, dej pozor na cestu, po které kráčeš, na které se nacházíš. Třetí princip. A v zasedání posměvačů neusedne. Neusedne. Právě je zajímavý Jeremiáš 15.17. Nesedával jsem při důverném setkání v týpálku a neradoval se. Kvůli tvé ruce jsem zetěl sám. To neznamená, že Bůh nemá humor. Jo, Bůh má humor. Vidíme to i v přírodě. Ale víte, že přísloví říká, že je to lepší, když jdeme do doma zármutku a pláče, že se tam naše duše ustraví, až je to lepší, než když jdeme do domu v kipu a smíchu. Jo, a to píše, o tom píše přísloví. A takže tříbení znamená podle mě i osamocenost. Znamená to, že jsi jediný s Bohem, ostatní tě zklamali a opustili. Může se to stát. To znamená, že se musíme fakt učit se plně se spoléhat jenom na Boha. Nebýt závislý na lidech. I když je máme kolem sebe, máme své real partiáky, ti, kteří nás podporují, to je dobré, ale nikdy jim nemůžou být. A tak je důležité, abych věděl a uměl se jenom spoléhat na Pána Boha. Právě čteme o těch posměvačích v 2. listu Petrovi, 3. kapitole a 3. verši. V posledních dnech přijdou s posměchem posměvači, kteří budou žít podle svých vlastních žádostí. To znamená, buď v kontaktu s duchovními křesťany a hlavně s Ježíšem. Žij podle Božího slova a nikoli podle svých žádostí. A nepomlouvej, to jsou taky posměvači, oni pomlouvají. Pomlouvají bratry a sestry. Nepomlouvej bratry a sestry. Promluvači budou vytříbení. I když se třeba jsou konzervativní, a když třeba studují Biblii a Enbajtovou,
Ale oni se zaměřují spíš na chyby druhých, místo aby se zaměřovali na Ježíše Krista. A tím pádem budou vyčtíveni. Nezůstanou v církvi. Důležité je se fakt dívat na Ježíše a nikoli pomlouvat, protože pomlouvání a být posměvač, to je podobná věc. Ještě tady máte ty poslední dva principy. Čtvrtý princip, ale oblíbil si Hospodinův zákon. A zákon v hebrejštině znamená Tora, to znamená celá Bible. Když jsem si oblíbil celou Bibli, jo, když ji mám fakt rád. A to znamená, že ochotně přijímám Boží slovo je pro mě příjemné a chtěné, životně důležité, a že nemůžu žít jinak než z Božího slova. Jo, to fakt znamená zaměřit se na Boží slovo. A pátý princip je, nad jeho zákonem rozjímat ve dne i v noci. Rozjímat znamená přemýšlet nebo zkoumat. Dokonce to znamená číst si tíše nahlas. Podíval jsem se do původního jazyka, jako jak to nabízí všechny anglické překlady. A právě to jsou ty možnosti toho slova rozjímat. Takže rozjímat znamená číst si tíše nahlas, zkoumat a přemýšlet. Prostě to znamená, že o tom fakt přemýšlím, že Boží slovo je předmětem mých myšlenek a že přemýšlím o uplatnění toho, co jsem se v Biblii naučil. A pak přijdu na nové poznatky a spojitosti. Takže shrneme si to. Příprava na třípení podle šalmu prvního obsahuje spojuj se s duchovními křesťany. Kráčej po úzké cestě za Ježíšem Kristem. Pohybuj se v síle Ducha Svatého proti hlavnímu proudu tohoto světa. Vyhledej si společenství s Ježíšem Kristem. Vyhledej si společenství s upřímnými obrácenými v Duchu Svatém žijícími Božími dětmi. Měj rozkoš v Božím slově a touhu po něm. Dej pozor na to, aby Boží slovo bylo hlavním předmětem tvých myšlenek. To je jedno, jaké jsou v církvi chyby, nedostatky, selhání a jak často jsi selhal a padl ty. Důležité je, abychom se zaměřili fakt na to, co Bůh právě říká. A víte, ten třetí verš, žalmu třetím, právě popisuje ten dopad toho, když právě to nedělám. Ještě jednou přečtu ten třetí verš, tam čteme, bude jako strom zasazený u přívodu vody, který ve svůj čas přináší ovoce a listí, mu neopodává a vše, co dělá, se daří. Takže to je dopad, pardon, duchovního křesťana, jo? A právě ten duchovní křesťan kolem sebe má souš. Je to jako strom v souši, na poušti. A nic nedostáváte. A my potřebujeme přijmout lásku od útoku druhých. A musíme jim dát lásku. To můžeme jenom, když to načerpáváme od Boha. Chápete to? My potřebujeme fakt být jako ten strom, který se nedívá na okolnosti a na to, jak je to strašné, ale který je fakt spojený s tou vodou, s Duchem Svatým. Jo? Voda je symbol Ducha Svatého. A že přijímám to jenom od Pána Boha. I když je nedostatek deště, to mě už nevadí, já jsem spojený s Bohem. Budu růst jako strom. Strom roste pomalu, ale jistě a spolehlivě. A tak budeme růst Duchu Svatém. To neznamená, že to je obrovský rychlý růst. Jo? Ale postupný, že musíme mít i trpělivost sami sebou. Jo? Protože strom, když ho zaseváte, tak za jeden rok neroste 20 metrů. Ja, to je pomalejší růst. A tak i my potřebujeme tu trpělivost. A čtvrtý verš teď popisuje, ne tak ničemové, čili ty tělesní křesťané. Ty jsou jako plevy odvívané větrem. Prostě tělesní křesťan, laodicejský křesťan, křesťan podle názvu toto nezažívá. Ještě jednou tady dočteme úplně.
Ty jsou jako plevy odvívané větrem, proto ničemové na soudu neobstojí, ani hříšníci v shromáždění spravedlivých. Cestu spravedlivých totiž Hospodin zná, cesta ničemu se ztrácí. A my čteme i ve Zjevení 14, 11. verši. A dnem i noci nemají odpočinutí ti, kdo se klánějí šelmě a jejímu obrazu, a ti, kdo přijímají cejch jejího jména. Takže zase se nacházíme v té poslední době a čteme jak v šalmu prvním, tak ve trojandělském poselství úplně to stejné. Že lidé, kteří nemají vztah s Bohem, nemají odpočinutí, mají neustále stres, tlak, všechno v sobě a nemají klid. Jo? Stanoví křesťané po jménu se nachází v naprostém kontrastu a protikladu s Bohem. Vyznávají se sice k Bohu, ale mají podle slov Ježíše Krista za otce ďábla. Jsou jako plevel, nezůstanou na místě, nemají žádný vnitřní klad a klid a pokoj. Jsou plní strachu a starosti. Logický důsledek je, že v církvi obstát nemohou. Její cesta se ztrácí, to je důvod, proč se s nimi radit ani nemáme. A ještě máme teď Daniele 12. kapitolu. I tam čteme o poslední době, že bude tříbený. Na to mi odvěděl, běž Danieli, neboť ta slova jsou uzavřena a zapečetěna až do času konce. Mnozí budou čištění a bělení a tříbení, zatímco ničemové, čili ty tělesní křesťané, budou jako jednat ničemně a žádní ničemové nic nepochopí, ty rozumní však pochopí. Velmi zajímavý věř. To znamená, že v času konce Bůh nás připravuje, mění, čistí a nakonec tříbí. To znamená, že Bůh nám posílá různé zkoušky, různé těžkosti, abychom se drželi Pána Boha. Bůh, tyto zkoušky jsou naše posilování duchovních svalů. Vždycky to vyčerpání a potom mám silnější svalu, protože jsem ty svaly cvičil. A to je nejdůležitější cvičení a posilování. Posilování duchovních svalů. A ty nás připravují na to tříbení, ano. A proto je, a my velmi lehce usnadníme ten proces toho tříbení, když se pokoříme vždycky před Bohem a když tu píchu dáváme stranou. A tehdy Bůh nás může lépe čistit a bělit a tříbit. Ještě tam čteme o těch upřímných nebo přímých přísloví 2.21.22. Neboť přímí se usídlí v zemi a bezúhonní v ní zůstanou. Ale ničemové budou ze země vyhlazeni a neverníci z ní budou vyrváni. I zase tady čteme, že v podstatě ty ničemové, duch tělesní křesťané, budou vyhlazeni a neverníci jako budou vyrváni. Jen bezúhonní, upřímní, věrní, s Bohem spojení, duchem naplnění křesťané zůstanou v církvi. To je to, co Bible tady říká. Myslím si, že už poznáváme jednu věc, která se pořád opakuje ve všech těch verších, které tady probíráme ohledně tříbení. O obstání v době tříbení nerozhoduje moje teologická vědomost Bible a znalost Bible, ale moje povaha a můj vztah s Pánem Ježíšem Kristem a Duchem Svatým. Protože někdy slyším ten názor, že rozhoduje hlavně, ať to vím z Bible. A co, když nemám takový mozek, když nejsem takový studijní typ? Jako vždyť Ježíš říká, že někdo dostal 5 talentů, 1, 2, 1, 1. Každý podle svého, jak snáší. A každého Bůh zachrání. Takže proto ten názor, že to je naše vědomost, samozřejmě, že musíme znát Bibli. Jo, ale třeba nebudeme všichni tak schopni stejně vykládat celou Bibli. Jo, každý podle toho, jak Bůh mu to dal. Jo, ale důležité je znát Bibli, vědět ty principy, protože Bible je úplně jednoduchá, že i ten nejskromnější člověk to může pochopit. I ten nejméně vzdělaný. Jak jsem vám říkal, pravda se vysvětlí za 3 minuty. My se tý text rozebíráme, protože chcete kopat do hloubky, proto jste tady. Jo? A
To je důležité kopat do hloubky, jo? Ale chci, abychom si všimli, že ty vědomosti, to není ono. Farizeové věděli toho málo nebo hodně z Bible. Hodně. A ukřišovali Pana Ježíše. Neobstali, byli tělesní. Takže můžu znát Bibli, ale nemůžu obstát a můžu ukřišovat Pana Ježíše. Jo? Proto důležitá je ta pokora a můj vztah s Panem Ježíšem. Teď je otázka, co říká Bible na to, kolik lidí podle Bible církev opustí. Četli jste o tom v Bibli? Kolik lidí opustí církev, když bude tříbený? Dvě třetiny, přesně tak, ano. A teď ukážu ten verš. Takže nejdřív, stáními křesťané po jménu se nachází v naprostém... A ne, to jsem už měl. Tak, i stane se teď, Zachariáš 13. kapitola, 8. a 9. verš. A stane se v celé zemi, je Hospodinův výrok, že dva díly, čili dva dvě třetiny, z ní budou vyhrazeni a zahynou. A zůstane z ní třetina. Tu třetinu provedu ohněm, přečistím je, jako se čistí stříbro. Vyzkouším je, jako se zkouší zlato. Bude vyzývat mé jméno a já mu odpovím. Řeknu, je mým lidem. A on řekne, Hospodine můj Bože. Takže jedna třetina v církvi zůstane. Můžeme z Bible vycházet z toho, že nás opustí naprostá většina. To je smutné, ale musí se to stát. Musíme s tím počítat. A zase tady čteme, jak Bůh nás čistí. Jo? Jak nám posílá různé zkoušky pro to, abychom byli stále podobnější Pánu Ježíši. A když nám posílá zkoušky a těžkosti v životě, tak to znamená, že jsme pro něho naprosta perla. Protože on vidí to zlato a stříbro ve mně a chce odstranit to, tu špínu a to bláto, aby bylo vidět jenom do stříbro a jenom do zlato. Proto buďte vděční za každou zkoušku a každou těžkost v životě. Protože to je důkaz toho, že jste pro Boha velmi vzácní a že Bůh na vás pracuje a že už plánuje, abyste se dostali do nové země. A že s vámi počítá. A my mu usnadníme tu práci, jak říkám, když se před ním tak pokoříme. Ještě jednou, tady máme ten verš. Protože to tím nekončí, že dvě třetiny odchází. Protože lidé se vrací, jako přijdou jiní lidé, to o tom taky říká Bible. Tvoji synové už pospíchají sem, ti, kdo tě boršili a pustošili, od tebe odejdou. Ti, kteří borší a pustoší Boží církev, odejdou a v církvi zůstanou jen Boží děti. To je nádherný verš, který mě vede k tomu, k této otázce, kde se nacházím já. Ještě další, 18. až 22. verš. To ještě stejná kapitola. A teď tady vidíme ten kontext. Rozlehni se kolem a vy jste všichni se shromáždili a přišli k tobě. Jakože jsem živ, je Hospodinův výrok. Všechny si je oplekneš jako ozdobu a přivážeš si je jako nevěsta. Neboť tvé trosky, zpustošená místa a tvá pobořená země teď budou těsné pro množství obyvatel. A ti, kteří tě požírali, se vstáli. Už tam nejsou. Jo? Prostě ten plevel, ti, kteří působili problémy v církvi, nejsou. A teď je tolik nových lidí, že ani to místo nestačí. To znamená, nakonec je v Boží církvi více lidí, než bylo přetříbení. To píše samozřejmě Ellen Whiteová. Jo? Ale najdeme to přímo v Bibli. Jo? Synové tvé bezdětnosti, ti ještě budou říkat, to místo je mi těsné, přidej mi, abych se usídlil. V srdci si řekneš, kdo mi tyto děti porodil. Vždyť jsem byla bezdětná a neplodná, vystěhovaná a zapuzená. A kdo je vychoval? Hle, já jsem zůstala samotná. Odkud jsou tito? Toto praví panovník Hospodin. Hle, pozdvihnu ruku k národům a pozvednu korouhev k lidem. A v náručí přinesou tvé syny a tvé dcery budou neseny na ramenou. Myslím si, že to je velmi povzbuzující text. Mě to vždycky povzbuzuje. A teď ještě čteme v Amosovi v 9. kapitole od 8. do 10. verše. Ale nevyhladím celá dům Jakobu, je Hospodinův výrok. Neboť hle, přikáží a zatřesu s domem izraelským
mezi všemi národy, jako se třese se sítem. A ani kamínek nepadne na zem. Mečem zemřou všichni hříšníci z mého lidu, kteří říkají, nepřiblíží se, ani nás nepotká to zlo. Jo, prostě a toto následuje stejný popis obnovy, jak si to Bůh obnovuje, když si to čtete dál v Amos v této 9. kapitole. Tady v podstatě čtu o tom, že Bůh zatřese celou církví po celém světě. Jo, prostě je to úplně jasné, zatřesu s domem izraelským mezi všemi národy. A víme, že všem národům je určené trojandělské pozeství, takže se toho týká celé adventní církve. Jo, že tam bude dotříbený. A teď je zajímavý ten 10. verš, že ti, kteří jsou v laodicejském stavu, a v podstatě se cítí v tam zdánlivém bezpečí. Já nic nepotřebuji, všechno v pohodě, jo? A ti odejdou. Jo? Zahynou. Právě v tom laodicejském poselství Ježíš říká, znám tvé skutky, nejsi studený ani horky. Kéž bys byl studený nebo horky. Tak to však, že jsi vzlažný a nejsi studený ani horky, vyvrhnu tě ze svých úst. Takže dokonce v laodicejském poselství čteme, že Ježíš touší po naší změně. Jo? I když jsem spokojený sám se sebou. Jsem spokojený sám sebou. Ježíš říká, že neobstojíme v krizi, když toto laodicejské poselství nepřijmeme. On říká, že nás vyvrhne z jeho úst. To je prostě, to není moje poselství. Mě to mrzí, že to vám musím tak říct, ale tak to se píše v Biblii. Ja? A myslím si, že to jde o život a smrt. A musíme se rozhodnout. Bůh potvrzuje tuto biblickou skutečnost ve vidění v knize Rané spisy, že tříbení je právě i způsobené věrným svědkem laodicejského poselství. A na to se ještě podíváme. Ale přesně tady to už čteme. Že tříbení se děje ohledně laodicejského poselství. Právě čteme tady. Ptala jsem se na význam tříbení. Bylo mi ukázáno, že je vyvoláno působením věrného svědka v laodicejské církvi. Toto působení bude ovlivňovat srdce těch, kteří jej přijmou. A povede k vysvětnutí zásad a k rozšiřování čisté pravdy. Někteří však toto jasné svědectví nesnesou. Postaví se proti němu a to bude příčinou tříbení mezi božím lidem. To je přesně to, co jsme teď našli v Biblii. Další text, Ezechiel 20. kapitola, 38. verš. Budu však tříbit ti z vás, kdo se bouří a kdo jsou proti mě vzpůrní. Vyvedu je ze země jejich dočasného pobytu, ale na izraelskou půdu nevejdou. I poznáte, že já jsem Hospodin. Když jsem tento verš našel, tak jsem si říkal, to je jako úplně jasné. Jo? To se opakuje, jenom abyste viděli, že to máte všude, protože existují názory v naší církvi, že tříbení je adventistická tradice, a která v Biblii vůbec není. Jo? A jako já to nemůžu říct, jako já to najdu všude v Biblii. Jako, tady to máte v češtině. Jako ty názory znám jenom z Německa, v Česku jsem se s tím nikdy nepotkal, jo, ale všechno, co je v západu, se někdy dostane na východ. Jo, a, takže prostě tady čteme, že jsou vzpůrní proti Bohu, čili rebelují, krátka oni nepřijímají všechno, co Bůh říká, ale raději tyto lidé trvají na svém vlastním názoru. Bůh je vyvede se církve. A na věčnou zemi, do nové země se nedostanou. Jo, to je to, co tento text říká. Jsou to tvrdé řádky, ale je to v skutku záležitost života a smrti. Otázka je, bouším se já proti Bohu? Jsem vzpůrný proti němu? A nebo se učím denně od něho? Přizpůsobuji se Bohu každý den? Má Bůh už všechny oblasti mého života? To je důležitá otázka, kterou si kladu, když čtu tyto řádky. Ještě vám doporučuji studium, to teď neprobereme, protože nemáme, to je na celý jako víkend, bych mohl ještě rozšířit, nebo více přednášek do tříbení, ale doporučuji vám celé studium pro sebe Ezechielovi
8. a 9. kapitoly. Tam najdete v 8. kapitoli prostě odpadlictví božím lidu, hlavně ve vedení církve, a jak dělají tajné okultní věci. Až to uctívání slunce, což je největší zlo. A v 9. kapitole následuje tříbení a zapečetění božího lidu a boží soud v církvi. Jo, takže do, a Ellen Whiteová o tom má rozsáhlé svědectví. Takže to doporučuji pro samostudium a taky doporučuji pro samostudium Sofaniáše 3. kapitolu. I tato kapitola je rozsáhlejší a popisuje trefně odpadnutí od Boha. Tělesné křesťanství a boží zoufalství z toho tělesného křesťanství, že jeho lid nemá vztah s ním. Chtěl bych se jenom zaměřit na klíčové verše týkající se tříbení v této kapitole, ale to je silná kapitola, která už mě povzbuzuje a nese 11-12 let. A Sofoniáš 3. kapitola 9. verš, to si teď jenom vyberu. Tehdy změní národům rdy, nebo řeč čisté. Všichni budou vzývat Hospodinovo jméno a budou mě svorně, anebo se říká jedným ramenem, sloužit. Jo, tak to znamená, že Bůh teď čistí svůj lid a že jak máme často tu výzvu v duchu prorockým, zemkněte se, zemkněte se. To je vzáno z Ezechiela z 37. kapitoly. Že Bůh ošivil kosti, které leželi na poušti, a ty se pak semkli, jo, a šli jedním ramenem dohromadě po úzké cestě za Pánem Ježíšem. Jo, a to je právě ten hluboký význam. A právě to máme tady, že prostě máme jít jedním ramenem svorně, jo, a prostě být s Bohem. To je úžasné zaslíbení, tento verš, které popisuje, jak se mění moje slova, čili moje srdce. Výsledek Boží změny na nás je, že budeme sloužit Bohu jedným ramenem. Podporujeme si, jsme si na tom stejně, doplňujeme si, a kde nám o Boha, a nikoli o sebe. A teď čteme hned potom, v této kapitole. Onen den se nebude stydět za žádné své činy, kterými se proti mě bouřil, protože tehdy odstraním ze tvého středu tvé píšně rozjařené a nebudeš se již déle povyšovat na mé svaté hoře. Ponechám ve tvém středu lid nusný a chudý a budou mít útočiště v Hospodinově jménu. Ostatek Izraele neučiní zvrácenost, nepromluvil živě, v jejich ústech se nenajde podvodný jazyk. Budou se pást a uléhat a nikdo je nevyděsí. Krásné zaslíbení. Myslím si, že to nemusím ani komentovat. Bůh prostě odstraní ty píšné lidi ze církve. Takže jaké jsou vlastnosti těch, kteří vytrží tříbení? Podle Sofaniáše je to lid nusný a chudý, lid nenápadný a pokorný, je to lid mající útočiště v boží jménu, čili boží povaze a boží zaslíbeních. Je to lid mluvící a činící pravdu. A je to lid, který je zakořeněný v božím slově a který žije v duchu svatém. Teď vám moc doporučuji tuto knihu, a protože není k dostání. To je přesvětní dní planety Země. Tak vám doporučuji si stáhnout, pokud ji nemáte, appku Ellen Whiteové. To je ta appka nahoře, jakou mám ve svém mobilu, ještě tu starší, ale ta motra je ta aktuální, pokud ji ještě nemáte. A tam máte všechny spisy Ellen Whiteové. To je nejlepší cvičení angličtiny. Tam máte celého ducha prorockého a máte vyhledávač a můžete si ještě sami vyhledávat, co psala o nějakém tématu. To je hodně úžasné a právě i v češtině, tam máte i všechny jako oficiální české knihy, knihy, které se teď nevydávají, nejsou k dispozici, a proto jsem vám tady to ukázal. Stáhněte si tu appku, pokud ji nemáte, a tam máte i knihu Poslední dny planety Země. A tuto knihu všele doporučuji, už tam vidíte, že tam je celá kapitola o tříbení, to je 12. kapitola. Jo, ale doporučuji celou knihu. Jo, ta je hodně, hodně dobrá. Jo, a tuto knihu jsem četl vícekrát a je hodně silná.
A jsem rád, že tak je v FCN Bajtové k dispozici i v češtině. Jo, že si to můžete přečíst, že církev tuto knihu oficiálně vydala. Tam prostě máte všechno, co potřebujete. Dobře. Ještě čteme Ellen Whiteové. Bude to jako při pohybu síta. To jsou vybrané citáty z této knihy. Plevy musí být včas oddělení od pšenice, protože je rozmnožena nepravost, ustítne láska mnohých. Právě v této době budou opravdu vyvěřící nejsilnější. Čteme tam v církvi dojde k rozdělení. Vzniknou dvě skupiny. Plevy a pšenice však spolu porostou až dožně. To je to, co jsme našli v Biblii. Ještě čteme, s přibývajícími zkouškami se v našich řadách projeví jak rozdělení, tak i jednota. Někteří z těch, kdo jsou nyní připraveni do boje, vyzbrojeni duchovními zbraněmi, se v době skutečného nebezpečí ukážou jako ti, kteří nejsou v pravdě pevně zakotvení a podlehnou pokušení. Ti, kteří obdrželi velké poznání a zvláštní možnosti, ale nevyužili je, se od nás pod tou či onou záminkou oddělí. Víte, to můžou být lidé, představujete si, že odchází tak Pečela, že odchází Pavel Goja, že odchází Ted Wilson a podobní lidé, že nás klamou. Tak si to představuj. Takový lidé, které jsme obdivovali, kteří nám přinesli vzácné poselství. Jo, můj dědeček to zažije, ten teď má 86 let a ty řečníci, kteří mu nejvíc duchovně pomohli, odpadli později. Jo, a celé ty rodiny už v církvi nejsou. On mi to popisuje. Jo, to se odehrávalo ve východním Německu v době komunistů a i potom, jako, jak byl přefrat. A ještě čteme dále. Brzy budou věřící zkoušení tvrdými spory. Velká část těch, kteří se nyní stají být jako pravé státo, se ukáže jako struska. Když většina pohrdne vírou v Ježíše Krista a jeho zákon bude pošlapán, tehdy by naše horlivost měla být největší a naše odvaha a statečnost naprosto neochvějná. Bránit pravdu a spravedlnost v době, kdy nás většina opouští, nevstát dobrý boj, když se je jen málo obranců, to bude naše zkouška. V takové době musíme navzdory chladu rozdávat druhým teplo. A proti nepřátelství je nutné postavit odvahu a věrnost. Může se stát, že Kristova církev je blízko pádu, ale to se nestane. Během oddělování hříšníků jako plev od pšenice přečká církev všechny zkoušky této doby. Je to strašné, ale nezbytné. Myslím si, že už to je přesně jenom takové shrnutí toho, co jsme studovali v Biblii. Jo, co jsme už tam našli, prostě všechny ty myšlenky tady zase najdeme. Jak si to za tím můžeme představit? Teď máme takovou agendu ochrany klimatu. Můžeme očekávat, když studujeme prorocké slovo, že jako někdy bude nedělní zákon a zatím to vypadá, nevím, jestli to tak bude, nebo jestli toho k tomu něco přijde, ale podle i velkého sporu, když to čtu, bude to asi klimatická sobota, jako neděle. A možná nás bude čekat jednou v týdnu lockdown pro ochranu klimatu a rodinu. Budeme označeni jako podivíni, jako nepřátelé ochrany životního prostředí, jako nepřátelé k ochrany klimatu, nepřátelé ochrany rodiny a nepřátelé, kteří budoucnosti této planety, kteří to nepodporují a kteří prostě jsou ty nepřátelé. Jo? Toho ducha aspoň prožívám v Německu. Jo? Že už se to hodně rozvíjí, když nejsi vegan, a ještě máš plastové tašky a takové věci, tak jsi velký nepřítel klimatu a celé společnosti. Jo? A působíš mnoho utrpení. K tomu musím jenom přidat pak jenom tu neděli. Jo? To ještě chybí. Jo? Ale toho ducha právě prožívám v Německu hodně. Že bojujeme více za zvířata než za lidi. Jsme horší budeme prostě přátelé nespolečnosti a možná horší přátelé společnosti, než je v současné době Putin.
Otázka je, budeme vydržet takový tlak celé společnosti proti nám? Budu to vydržet já? Jenom spolu s Ježíšem. On nám tehdy dá tu sílu, jo, kterou teď ještě nemáme. Jo, on to nám tehdy dá. Ale to je to, jak si to představuji v praxi. Jak to by mohlo vypadat. Jako ze současného hlediska. Neříkám, že to tak bude. Ale víme, že něco podobného se může stát. A samozřejmě, že už jsme viděli u covidu, jak to vypadalo. No, a nevím, co bude tehdy. Jak si mohu na tuto dobu připravit? Jako my jsme se podívali na hodně principů. A teď bych to chtěl ještě trochu shrnout. Měl Riel partiáka, s kterým jedním ramenem kráčeš po úzké cestě za Pánem Ježíšem. To je velmi důležité. Abychom měli někoho, s kterým fakt kráčíme. Nejlíp Riel partiáka stejného pohlaví, anebo když už máme manžele, manželku, je to taky dobré, ale navíc, i když máme manželci, je to dobré ještě mít někoho. To je velmi důležité. Denně měj osobní čas s Bohem jako nejvyšší prioritu dne. Pravidelné zkoumání srdce. Kde jsem já? Kde se nacházím? Pravidelný půst. A buď rád za všechno, co tě pokořuje. Abychom se učili pokoru. Jo? Abychom nebyli naštvaní v té době, ale abychom byli zušlechtiví. Můžeme se učit od Daniele, že jeho největší nepřítel částečně byl Nebukadnezar. A přál si to nejlepší pro Nebukadnezara. Máme takového ducha oproti těm, kteří pak zavetou klimatickou neděli a takové věci. Jo? Buď rád za všechno, co denní studium Bible. Buď v kontaktu s duchovními křesťany. Myslím si, že to chápeme z Žalmu prvního. Žij podle Božího slova a nikoli podle svých žádostí a citů. Nepomlouvej a nekritizuj bratry a sestry. Nedůvěřuj samému sobě. Buď plně závislý na Bohu, nikoli na lidech. A nauč se obhájit celou pravdu jen z Bible. Protože nemůžete říct, protože Sebastian říká, protože Walter Veit to říká, protože Walter Veit už byl mimo, protože tak Pečela to říká a tak dále. Jo? Musíme všechno zkoumat. Všichni ty řečníci se můžou mýlit. A mýlí se někdy. Neznám dokonalého řečníka. Satan si vás vyžádal, aby vás vytřípil jako pšenici. Čteme v Lukášovi 22:31. Ještě jednou tento verš. Myslím si, že to platí pro naši dobu. Nejen pro dobu před ukřižováním Ježíše Krista. A pro tento verš jsem vděčný, že máme tento citát z knihy Touha věku. A ten je takový. Když Petr řekl, že půjde za svým pánem i do vězení a na smrt, myslel to celá vážně a upřímně, ale neznal sám sebe. Jeho srdci byl skrytý zárodek zla, který čekal na vhodnou příležitost, aby se mohl projevit. Pokud si Petr toto nebezpečí neuvědomoval, prosila mu věčná záhuba. Spasitel věděl, že Petr je samolibý a příliš sebejistý a že tyto vlastnosti v něm přemohou dokonce i lásku ke Kristu. V jeho životě se projevovalo mnoho slabostí, nepotlačený hřích, duchovní lhostejnost, neposvěcenost a nedbalý přístup k pokušení. Kristovo varování bylo výzvou ke zkoumání vlastního nitra. Petr se potřeboval zbavit přílišné důvěry v sebe sama a upevnit svou víru v Krista. Kdyby byl pokorně přijal Ježíšovo napomenutí, byl by jako ovečka prosil svého pastýře o záchranu. Když se začal topit ve vlnách Galilejského jezera, volal: Pane, zachraň mě. Kristus tehdy hned vztáhl ruku a chytil ho. Kdyby byl i tentokrát zavolal na Ježíše: zachraň mě přede mnou samým, byl by zachráněn. Petr však vnímal Kristova slova jako projev nedůvěry a cítil se ukřivděn. Urazil se a začal si být ještě více jistý sám sebou. Myslím si, že tento citát žádné vysvětlení nepotřebuje.
Myslím si, že jsme to pochopili. Že musíme se modlit upřímně tuto modlitbu, zachraň mě přede mnou samým. A když jsem si tento citát četl, tak jsem se začal takto modlit. Pravidelně se takto modlím upřímně, zachraň mě přede mnou samým. Nechci to padnout jako Petr. Prosím tě, abys to udělal k tvé oslavě, abys ty mohl být oslavený skrze mě. Nikdo ať tebou nepohrdá, čteme v Biblii, pro tvé mládí, ale těm, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce, v duchu, ve víře, v čistotě. Máme právě být vzorem. Dávej si pozor sám na sebe a na učení. V tomto setrvávej, neboť budeš-li to činit, zachráníš jak sám sebe, tak ti, kdo tě poslouchají. To je výsledek toho, když se modlíme, Pane, zachraň mě přede mnou samým. Zachraň mě. On chce, abychom byli vzorem, abychom dali pozor na sebe a na učení, na náš vztah s Bohem. Bůh chce, abychom na to dali pozor. A moje přání je, abychom všichni na to dávali pozor, abychom pokorně chtěli přijmout všechno, co Bůh nás říká, abychom nebyli tvrdohlaví v žádné oblasti života a můžeme důvěřovat, že Bůh to dobré dílo, které začal, ukončí. Můžeme si to shrnout tak, tříbení bude, předmětem tříbení je naše povaha, je to v podstatě naše pokora nebo naše pícha. Souvisí to hlavně s tím, jestli beru vážně všechno, co Bůh říká, anebo jestli trvám na svém názoru. To je v podstatě asi hlavní předmět tříbení. Otázka je, jestli dovolím Pánu Bohu, aby měl plný přístup do mého života. A jestli se teď učím spoléhat na Boha v těch zkouškách, které teď prožívám. Protože za to budeme rádi v budoucnosti. Když všichni budeme tříbení, všichni s tím projdeme. Pro všechny to bude nepříjemné. Ale teď máme tu dobu, kdy se můžeme stát zrnem. A pšenicí. A moje přání je, a Boží přání je to hlavně, aby každý z nás byl pšenicí. Abychom byli celé s Bohem. Je to i vaše přání, vaše touha, abyste byli pšenicí. Nejlépe se to člověk mimochodem učí na misijní škole. Protože člověk musí opustit komfortní zónu. To je moje zkušenost. A tam se člověk učí nejvíc spoléhat se na Boha. A pro ty, co mají možnost jít na misijní školu, všele doporučuji. Říkám to z vlastní zkušenosti. Tam jsem, Bůh mě úplně vytříbil. Mnoha způsoby. Jo? A teď jsem za to rád. Jo? Za tu změnu. To nebylo příjemné. Jo? Ale právě to je nejlepší zkušenost. A člověk tehdy prostě se učí se spoléhat na Boha. Bůh tam stvoří podmínky tak, že si to člověk nevybere. Že bych si to ani nevybral. Jo? Ale na nás pak je se držet Boha a na základě toho nás může změnit. A to je právě to krásné. Tak se můžeme pomodlit. Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme, že můžeme přicházet k tobě. Děkujeme, Pane, že vidíš ten potenciál, to stříbro, to zlato v nás. Ale jsou i lidé v církvi, kteří v podstatě jsou plevy a plavy a jiné věci. A Pane, ty chceš, abychom byli pšenici. Ty chceš být oslavený skrze nás a děkujeme ti, že vložíš do nás tolik úsilí skrze různé zkoušky, těžkosti, výzvy, proto abychom se tě drželi
a aby ta špína mohla být odstraněna, aby si mohl odstranit a aby jsi viděl ty v nás. Prosíme tě, Pane, abys toto dílo uskutečnil, abys to vykonal, abys ti působil skrze nás a abys si každého z nás k tvé oslavě zahránil před samým sebou, abychom toužili jít za tebou a abychom se nevzdali toho dobrého boje. Pane, dej, abychom svorně a jedným ramenem sloužili i dneska, ale i po zbytek celého života. A dej, Pane, abychom byli dobrým vzorem a příkladem, aby i další lidi byli zahráněni, jak jsme si četli. Aby byli zahráněni, aby neodpadli od víry, ale aby skrze náš vzor a příklad se stali zrnem a obstáli v době tříbení, v tvé oslavě. Děkujeme ti, že nám dáváš tuto naději, že to určitě povedeš, že se brzy vrátíš a ukončíš to dílo s námi nebo bez nás. Tak, Pane, prosím tě, aby si každého z nás připravil, abychom zůstali v církvi, aby si nás mohl použít. A děkujeme ti za to v jménu Ježíše Krista. Amen.